Jsem zvědavej, co jsem tady nalovil za hitparány. Ta boď. No, 4 kvěčko na první, to není špatný. Co by ne, to je pěti bába, no jasné. Velice nice, děkuji. A co plátno? Co kdybychom tam pohodili pláténko? To není ono. Taky není ono úplně. 720, ty krásu, Adamiku. Ne, ne. Tak 720 to nebude. Přesně to mít 100 pro nebudeš, už máme 820. Pojď ní, ale. Ach jaj. Grázlovinka. Tisíc 60 peněz. A 53x, no, žádná hit paráda na začátek. Dnešní druhý bonusáček, teda extra juicy. Pojď nás. Už něco normálního jednou, prosím. Krát dva, nic, dobře. No, jsem jakoby neviděl, krát tři. Aha. Něco, ok. Aha. No a teď už bychom jako chtěli výhry. Král 8, to už se dá. Pojď jako. No a ty poslední tři chceme nejvíc. Jaj. Jaj. Hodně zlý. Jaj, extrémně zlý, panenko Maria 20x. To je zas bonus. Třetí bonusáček Wild West Gold. Já nechcem 200, prosím. Prosím, nechcem 200. Takhle, něco udělej. To není ono. To je ono, dobrý. Ještě jednu. Škoda, tak aspoň 4 spiny máme ještě. Ale bychom potřebovali nějaký vildíky, prosím tě. Třeba takový 3 vildy za sebou krát 5 nebo něco takovýho, víš, jen tak zlehka, zlehka, esterňáku, pojď. Šup. Nevidím tam žádné vildy. To je první, přední hnedka. Nice, krát 5, výborný. No. Co tam je dalšího? Jak nic, počkej, co je dalšího, se ptám. Jo, tady, tady, aha, hvězda. Hvězda, brácho. Tak se ptám, hvězda. Jaj, kámo, ale už to není špatný setup. Škoda, že už máme jenom dva spiny. Nice, pojď hvězdu. Tak to je mega škoda. Když tam máme dalšího vylodíka. Tak jako 200 to nejsou, ale... Jaj, ještě ho tam přihodí. To je hodně škoda, no. Kdyby to tam hodilo ještě 4 spiny teďka, tak mohl být pěkný, ale je to lepší jak 200, no, co si budem. Další bonus, dneska teda rybárčik. Pojď. Pojď tu 2000x rybu konečně už sebrat. No něco. No se dostaň na krát 10. Alebo zase nic, viď. To vypadá pravděpodobně, co? Ach jo. Stovka. Dobře. Třista, pětset, no, dejme tomu. Už je hezčí. Ty teda má všechno stejně, ty kráso, 930 zase. Pátý bonusáček dneska, Doghouse Vobič. Pojďte štěkat, dogové. To je špatný. Dobrý, do druhýho. Hezký, hezký, hezký.
Omega šleha za 700, dobře. Tak pojď ještě, ale jednu boudu. To není ona. Nice. No a teďka to propojí modrému. Na začátek i nakonec modré. Nice, ty ale pěkný setup, máme ještě tři spiny. Teďka kdyby to hodilo modrý na začátek, tak pojď mi hop. Och, oj. Pěkná, aspoň růžováci mohli pokračovat trošku dále. Ale fajné, fajné. Aspoň, není špatný bonusáček. Co by ne, máme tady 3-2K, takže nějakých 162x. A jdeme na posledního bonusáčka, teda na Thorovi. Bez gamblu, jenom 10 otočenic. Pojď se ukázat. Díky moc. Díky moc. Tam je co pofoukat hlavně. Zatím vypadá hodně odpadně. Ani kladivo nic, okej. Och, oj. Tak to vypadá na hodně bordel, no. Tak to je úplně extrémní bordel, pane bože. What the hell, 3x bonus. Ježkovo oko, proč to tam vůbec je? Buď lepší Thor, panenko Maria. Normální trošku, normální kámoš, ne? Co? Nebo ne? Kvéčko do prvního. A co teď? Dobře. Máme více jak 60. Teď něco propojí, hele, král 8. No, dobrý, tak já si myslím, že na Thorovi by dneska stačilo už. Ježíš, ono už se to pustilo. Panenko Maria, končím. Jo, byl jsem dřív, ach, Evelinka. Jo, úplně to samý, pane bože. Zavil ty roztočení zdarma a tady už vidím v týliště, jak se to bude měnit. No jasný. Kámo, to je fakt úplně to samý. Tak to bude bordel. Prosím, ne, už dneska. Co vám tady je? Dobrý? Tak to není dobrý. Jaj. Pojď se normálního. Pojď ještě Vildíka. Hezký, a tohle je dobrý, ne? Co říkáš? No. Big win. Mince letají vzduchem, že? To je co? Super win, no, do kapsičky bereme všechno. Aha. Pak 40x, dobré. Dobré, máme pindoura navíc a další symbol teda měníme. Tak pojď, už máme oční obratle tady, dělej. Lepšok. Pojď ale ještě něco, ještě vildu. Hezký. Hezký big win další do kapsy, a tohle bude dobrý kámo, bude litřík třeba aspoň, ne? Super win, no počkejte, já to nechám na zamachrovat, pojď napnout bicepsa.
To mega vino, tak pojď mi hop. No ale pozor, dokonce přes litříček. 1125 na spené, hezký, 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 hezký. Škoda, že tam nebyl ještě wild, jo. Už bychom byli na ptákoši. No tak vidíš, to ve finále nebude takový bordel, už tady máme přes 100x. Tak super. Dobrá, co by ne? Co by ne? 2380. To se dá.